Příjemné odpoledne strávili návštěvníci i pacienti ústavu ve čtvrtek 13. února ve Švejdově pavilonu. Cestovatel, fotograf a rybář Milan Rosypal se formou vyprávění svěřil se svými zážitky z cestování po Indii. Přijeli jsme do Dílí a hnedka, kdo nebyl v Indii a necestoval vlakem, jako kdyby nebyl v Indii. Takže si koupíme jízdenky a pojedeme kam jinam, památka Taj Mahal, krásný to palác, který je sultán nechal postavit pro svoji manželku, a že pojedeme vlakem. Tak nás rovnou ubezpečili, kdo vleze do vlaku, může si být sichr jisté, že bude okradený. No tak jsme si říkali, no třeba nebude tak zle. Najali jsme si lůžkový vagón, ten vypadá takhle, takže zavřít se tam nikde nemůžete. Já měl spaní nahoře a abych nebyl okradený, tak jsem si sezul botu, měl jsem poslední 100 eurovku, tu jsem si schoval do vložky, botu jsem zauzloval a spal jsem stočený do klubíčka, držel jsem si tu nohu. Ale předtím, než jsem šel spát, jsem to šel ještě oblídnout, abych měl nějakou památku. Takhle vypadá, každý vagon má svýho průvodčího, svýho nosiče čaje a ještě i svýho pomocníka. Takže v Indii největší zaměstnavatel suverénně indické dráhy. My jsme tam spát museli, ráno jsem se probudil a takhle vypadá 100% vzdušná vlhkost v praxi. Pas zkroucený, očkovací průkaz zkroucený, ale nedbal jsem na to, protože stejně vám nic nezbývá, co bylo mokré i večer, i ráno, tak jsem si to oblíkl a fotil jsem indické ženy, nebyly nadšené z toho, že je fotím. Fotil jsem posvátné krávy, těm to bylo jedno, ty se tam spaly odpadkama. A pak jsem viděl v našem hotelu takovou pohlednou dívčinu, tak jsem si říkal, vyfotím ji, ale ona by tak dlouho nevydržela a utekla. A naštěstí tam byl její brácha a furt koukal, tak jsem ukázal na foťák, ukázal jsem na ní, že ji budu fotit. A brácha jako slávná slepičí prdelka utíká požalovat, děvčeti to se podívalo, já jsem blikl a ono uteklo. Co je velice šikovné a pěkné v Indii, krejčí, a oni jsou velice zdatní. Podívejte, jaký krásný kostým pro muže měli ušitý, tak jsem se na něho díval a přemýšlel jsem, že si ho koupím. Nakonec jsem neváhal, manželce vždycky z cest přivezu něco exotického, nějaké oblečení, tak jsem jí koupil takovouhle bluzičku a vím, že postavu je skoro jak já, tak jsem si to navlíkal, kolem se děli nějaký intky, dívali se, tak lomili oči, jakože jestli jsem normální, nechám kolovat. A s kalhotama konfekce indická je ještě prostější, když se podíváte, univerzální velikost pro všechny děvčata a v pásek to potom dohoní, protože tam stačí takovej kalounek a ten to všechno zabere. Tak to nechám taky kolovat. Jediný, co z toho obleku manželka nosí, je šála kolem krku. Tu má moc ráda, je spokojená. Opic tam vidíte všude hodně, divokých prasat už méně. Divoká prasata jsou největší pochoutkou pro tygry, a tak jsou velice obezřetná. Podívejte se, jak tady to se ukrylo, když mě vidělo. A zůstal tam trčet a koukalo se dál, co bude. No a my jsme jeli, až jsme dojeli. Silnice byla utržená, na jedné straně stály autobusy, tady někteří Indové to brodili přes tu vodu, další seděli a čekali na nějaký zázrak. Zázrak se nekonal, tak jsme najali nosiče, oni naložili tady tyhle ty bágly. Mezi těma nosičema byl najatý i ten v tom maskovaném obleku, to je gurun, a je to parašutista z armády, z indické, a on se měl o nás starat po celou tu dobu pobytu v té tygří rezervaci. No a tady nás teda převádí přes vodu, všechno vypadalo, že dobrý, a najednou tady ten jeden Ind utíkal přes vodu zase naspáty, a když se vrátil, tak jsem se mu koukal na nechty, říká jsem, pro boha, on si urval všechny nechty na noze, to je hrůza. A pak jsem zjistil, že to je taková nějaká zvláštní kasta těch chlapů, který si matlají nechty něčím červeným. Tohle to byl takový zážitek, obrovská skládka do výše 20 metrů, několik kilometrů dlouhá, asi plná myší, protože to povětří bylo plný ptáků, něco jak horor od Hitchcocka Ptáci, ale to se dělo všude, na drátech, na krajině, no strašidelný místo. Účastníci besedy odcházeli domů s novou a příjemnou inspirací a také s mnohými poznatky o této vzdálené zemi.